Tak dámy a pánové, já vás vítám na dnešním hodně speciálním streamu u Vainglory, kde se podíváme na to, jak se ta hra už konečně jako v reálu hraje. Já jsem chtěl si zkusit zahrát s Ondenem, nicméně bohužel jsem jako zjistil, že mám level 1 a na to, abyste mohli být v grupě, tak potřebujete mít aspoň level 2, jo, takže prostě půjdeme si něco zahrát. Já se tady půjdu zahrát, jo, něco s botama, nějaký very easy a budu doufat, jo, že to bude prostě fakticky trvat jako chvilinku a že se dostaneme někam dál, jo. Tak co já si můžu vybrat tady za hrdinu? Monkey King, já jsem mu tady toho snipera. Ten se mi strašně líbil. Vždycky. A půjdem na to. Koukám, že ty boti jsou taky hrozně rychlí. Tak se aspoň natestujeme, jak to bude fungovat. Takový McCree, no. Trošku. Tak, já mám 2000 zlatáků na začátku? Ty vole, to je nějak hrozně moc, ne? No tak půjdeme podle rekomendy, já si vezmu tady ten Heavy Steel. A myslím, že bychom si možná k tomu mohli vzít ještě něco dalšího, že? Tak třeba ten Barbed Needle, protože to je Life Steel, 12%. A to by mělo bohatě stačit. Tak jo. Tak jdeme na věc. Tak dokonce to tak koukám, že ta hra je taková daleko jako svěženější, než byla předtím. Tak schválně. Sergen jsem měl dneska 14.09, no kapa, no tak gratuluju, tak tady bych možná proti těm botům mohl mít taky, ne? Wow, ono to má dokonce i zvuk, tyjo. Wood? Co to bylo? Ok, tak jsem právě dal ace, jsem jako fakt dobrý. Tak. Já schválně zkusím takovou jednu věc, já mám totiž trošku problém jakoby držet to pořádně ve dvou rukách, tak já to zkusím prostě hrát jednou rukou a uvidíme, jestli se mi to prostě podaří nebo ne, tyjo. Tak. Tak, damage a backuju. Mě to spadlo. What the heck? Mě spadla hra? Wow, cože? What the heck? Ah! Ježiš, takovej lak, ty vole, OK. Tak to bylo zajímavý. To bylo fakt zvláštní, jak minimálně. To bylo tak 10 vteřin, ne, tohleto prostě, tyjo. Wow, OK. To je strašně zvláštní, tyjo, že? Je strašně zvláštní, že tohleto je úplně na jiný síti, než můj aktuální internet. A prostě i tak to ty vole takhle laglo, to do hajzlu. Tak to bylo fakt zajímavý. Tak pojď. Tak možná to byla prostě chyba u Vanguardu zrovna, ty jo. No já jsem tam byl v lagu, no tak já jsem dobrý, že jo, to je prostě úplně jednoduchý. Mám se to položit a hrát to dvouma rukama, já myslím, že to budu mít takhle v ruce. Že to jakoby zvládnu asi. A také jsme to obecně hraje jakoby dobře, prostě dá se s tím celkem dobře kaktivovat s tou jednou rukou. A dokonce začínám koukat, že ono i to lázitování není zase tak těžký nakonec, prostě to aspoň s tím hrginou. Nice. Tak jasně, buch. Krásný. Další jde Vanguard s fanouškama, no tak jasně, můžeme dát klidně hnedka teďko, to není problém. Tak upgrademe se tady účko a pokračujeme asi dál, že jo. Já bych možná mohl jít zpátky, vzhledem tomu, kolik mám asi zlata, bych tak jako viděl. Kolik mám aktuálně zlata? 6000. No, tak já to backnu. Kde pak je ten recall button? Aha, ten tady koukám, že nevidím. Kde je recall button? Kde je recall button? Tady? Ne, ten tam taky není. Kde je recall button?
WTF, tady není recall? OK, tak, takže já musím dojít zpátky, aha. Tak to jsem u té reální jako neviděl, prostě u té reální verze. Takže backuju, backuju, backuju. Stále backuju. Stále backuju. Poradí mi někdo, kde je ten recall button? Já ho tady fakt nevidím. Fu. What the heck? Tak tohle byl zajímavý lak, tyjo. Nehraj standard řady, nemůžeš se vrátit, aha. Hraješ Battle Royale, musíš umřít. Jo, takhle se to funguje, aha, takhle jsem nevěděl. Ve standardu toho máš levo dole, jo takhle. Takže tak zatím já nemám nic. Já koukám, že to tady hnedka po tyhle týře, tak asi svapnu připojení, protože tohle je fakt nějaký dost zvláštní, tyjo. Aha. Tak kudy? Tady tu turetu dá první. A! Výborně, tak jsem se aspoň konečně nechal zabít. Abych se teda podíval do shopu na nějaký prostě úplně insane věci. Tak já jsem třeba tady prostě trigger, vezmu si třeba tady monarcha. Vezmu si tady třeba bonsova. To je docela hezký, to už je takový prostě úplně jako full. Totálně prostě full build. A musím teda počkat na respawn. Takže to oni prostě sundají. Tady to funguje prostě jako aram. No jasně, už jsem to pochopil. Tak a běžím. Běžím, běžím, běžím. Do upgradeu ten zbytek. Zatím to vypadá, že to je prostě jakoby celkem jednoduchý. Oni to je acely, jo? Hm, tak to možná zvládnou i bez nich, ty botí, ty jo. Ježiš, co tam vyrábí ty botí, ty vole, na konci. 23-1. Tak to jsem koukám, tam přišel akorát, ty jo. Ježi. Dobrý, tak mě je tak úplně jakoby asi easy. Teda jsme s těma botama, že jo. Tak já se budu pak zkusit nějakýho jako jediného hrdinu taky, abych trošku jako měl informace. Dobrý. Mně se typicky vždycky podaří prostě ty vole umřít jako nějakým... Is your Wi-Fi still working? Aha, jasně. Tak já zapnu data. A zkusíme to prostě udělat jakoby růčo přes... Ne. Našel jsem nějakou hezkou kartu. Tak a kolik to tak z toho levelu to je? Půlka. Hm, tak jdeme pokračovat dál prostě. No tak já nevím, tak zase prostě dáme ty vole match options co-op, že bych si vzal tyjo třeba... Zkusme takhle. Tak já si vezmu třeba tady toho Monkey Kinga. Vypadá zajímavě. Takovej Wukong. Respektive spíš Monkey King, no. Tak koukám, že jsme zase zpátky ve hře. Tak co je tohleto? Strength of Abilities, takže tohleto je prostě nějaký APčkový hrgina, jestli to chápu správně, jako na začátek. Tak a možná, že bychom tady chtěli nějaký to defense, to je, i když jako defense. Jestli to je APčko, co se dělá z toho Crystal Bitu? Síla Abilit, síla Abilit, síla Abilit a takhle to prostě pokračuje. Takže já jsem mu třeba tohle. A můžeme to tady vzít ještě odsaď přes tu White Battery a ještě s energií, jo. Tak to chceme takhle. Tak, co dělají teda ty ability u toho Monkey Kinga, ty, než tam doběhnu? Learn. Takže, 3 hit combo, jasně.
Jo, ring, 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 jasně, že taková akcena. Potom skočí, zpomalí a bounce až třikrát. A potom čarčne a tambne, tak to vypadá zajímavě. Takže to první měl být takové tři skoky prostě. Jasně, a takhle ještě. Tak a tohle je skok. Jasně. Tři. Dva. Tři. Jasně. Jo, takže to je prostě... Tyjo, jaký hry na to prdele tohoto dělá vlku, teď tak přemýšlím. Tohle je fakt docela zajímavý hry na zrovna tohle. Tak koukám, že jasně, jakmile hitnete hrginu, který je pod turetou, tak se prostě přetáhne agro. To je koukám asi úplně normálně, jako jsme tož taky všude, ty jo. Jasně. Bůh, skočím. Skočím a teďko... Jasně, roztočím a zabiju ho, jo. Jako musím říct, se mi strašně líbí, jak jsou ty ability jakoby udělaný, kdy prostě... Ono to celkem jako dává smysl. Akorát je potřeba se to prostě vyzkoušet, no. Že tam jakoby není asi nad čem moc uvažovat, no. Já mám vlastně ty tři skoky, to je Riven? Jakoby, že on udělá raz, dva, tři ty skoky? Tak je to jediný rozdíl v tom, že to má manu na rozdíl od Riven, takže když já tako to zkusím a půjdu skákat, hele, do té petálky, takže jeden skok, druhý skok a třetí skok prostě. Jasně. A teďko teda čtvrtý skok ještě pro jistotu. A teďko hraš tu dualizu, protože mě nezabije ta tureta. Buch. Jsem moc daleko. Teda moc daleko, moc blízko. Tak co se dělá z té prizmy? Shatterglass. Frostburn. To je slow ještě pro jistotu. Mně se líbí ten Shatterglass, to je prostě takový čistý damage. A pak na Eye of Harvest, protože to je prostě... To je prostě zase abilita jakoby navíc. A dáme si třeba plus 20% a tak speed, proč ne? Tak. Skákej. Jasně. Dva. Tak, a tak mě to ještě zajímá, co dělá jakoby reálně to účko, to jsem nějak asi nepochopil. Jo, za tady to ještě a chargeneš, aha, jasně. No a tady prostě já můžu dokonce i používat tu abilitu k tomu farminění. To je docela pecka. To vypadá fakt dobře. Tohle to je super hrgina, to se mi hrozně líbí, ten Monkey King. Raz, dva, a tři. Pojď. A skok. To je pecka. Ty tak tohle to ale fakt úplně super, jako to se mi opravdu hrozně líbí. No já teda skočím na to Adagio, jo? Dva. Tři. Akorát taky mě tady sundá ta tureta. Nesundá. Buch. Přestaň ty vole pořád ty vole dávat ty palce. Bože můj, to je tak pozitivní, až to bolí. Stojí ta hra něco? Ne, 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 je to zdarma. A celá upřímně na to, že to je mobilní hra, tak víte přijde, že to je možná až jako zbytečně hodně propracovaný, člověče, že to je fakt jako komplexně úplně jako jiný, než jsem čekal. No, tady podáme si na tu jednu turetu, tak ho budeme úplně ignorovat. Já pak tady skočím na toho Adagia. No a není co řešit, až to už teďko, že jo. Ještě tady sundáme toho Petala. Ještě jsem dostal krásně štít, tyjo, ty vole, taková spolupráce od těch botů, tyjo, to je možná až moc. No tak já ještě sundám, teda. Jedna, dva, tři. Krásný. Jak se kdo ovládá? Hele, obecně bych řekl, že já mám trochu problém s tím, že jak mám tu S7, tak ona je široká. Nicméně, to jsem se koukal jakoby na profi hráče této hry, tak se spíš jakoby zdá, že většina těch lidí to opravdu hraje jakoby s tabletem, že prostě mají tablet, který jim leží na stole a oni ťukají obouma dvouma rukama. Takže věřím tomu, že prostě když to budeš chtít hrát jakoby líp, tak potřebuješ na to něco už jako trošku jinýho, jo.
Na ten základ věřím, že to bohatě stačí takhle. Tak tady koukám nějaký season chest, tak já se ještě půjdu otevřít. Jasně, glory. A glory, aha. Takže tady koukám zase ty vole nějaký další jako minový systém a potřebujeme odehrát ještě jednu rychlou hru proti botům. Tak dáme ještě jednu. Zkusím ještě nějaký třetí originu. Ten Monkey King byl teda super, vezmeme nějaký kozy. Hele, tady pojď. Sky. Ježiš, to je pěkná. To je kočanda. Vypadá jak nějaký charakter z Firefly, tyjo. Možná až příliš výrazně. Jak skáčeš od enemy, tak se od nich můžeš i odrazit. Jo, díky moc, souhlasy. A je dobrý musí být telefon, aby ti to podle rozjel? Hele, já jsem se nekoukal na staty, ale samozřejmě. Ten telefon je dělaný na S7. Takže ta je na to prostě úplně ideální, případně nějaký takovýhle jako velmi silný tablet. A potom všechno ostatní, tak je prostě... Všechno ostatní, co si já prostě umím jakoby představit, to, tak bych řekl, že... něco prostě od S5 vejš, no. Ale řekl bych, že teda rozhodně budou existovat i nějaký jako výrazně levnější telefony, které taky to zvládnou. Tak, vezmeme se ability. A dáme si zase learn. Takže. Forward barrage. Misfortune. Damage. Můžete dávat crit, můžete dávat damage. Story strike taky je... Dash a 20% damage, multiplikace, a pak je to salva. Jasně, misfortune prostě. OK, tak jsem se přesně otočil, tak jak jsem asi nechtěl. Jo, ona je v tom mechovi, ty vole. Aha, tak to je lepší než misfortune. Takže když já jako vyberu target, jasně, tak já se hejbu a dávám damage. Aha. Takže Lucian, dobře. Tak, charge, buch, vole. A otáčíme se a dávám damage. A hejbu se prostě. Jasně. Ježiš, to je super. Tohle je ale fakt úplně super. Tak a znova. Hejbu se. No. Tak a krásně to taky nepotřebil. Tak a účko, jak bude vypadat. Co targetuju něco? On mě zabije. Dobře. To jsem nějakou kam úplně nechytil. Tak si aspoň zatím upnu ty ability weapons. Dáme se třeba Broken Myth, který zvyšuje damage podle každý vteřiny nebo nějaký procenta. A vezmeme se třeba baterii. A jdeme. Běžíme. Respektujete a letíme s tím mechem. Diva? No taková diva, tyjo. Nerf this. Aha. Tak teďka se z nějaký vyplet ty ability a teďka teda, já si vyberu target. Jasně a salva prostě. No, ježiš, to je pecka. Ty to jsou tak super hrginové tohleto, ale ty vole prostě jo. Proč do prdla takovýhle hrginové nemáme v jiných mobách prostě. To je fakt normálně zábava to hrát, jako to si nedělám legraci. Bůh a jedem. Damage. Wow. Tak a znova. Bůh. Oni se to bude, že ty botě se nehejbou, takže vám to bude potom asi jako v reálu trošku horší, ale... To vůbec nevadí. Jo jasně, já se musím nejdřív teda locknout a pak teprve může začít používat ty ability. Jasně. Jo a koukám, že teda ten charge je akorát čistě kvůli marku, jasně, takže já se prostě musím někoho marknout. Teda kromě té první ability, abych potom mohl začít dávat damage, rozumím. No, teďka on tady prostě stojí. Jak bot, vole. Umři. Říkám umři. Výborně. Jasně, a ta salva je koukám úplně šíleně silná prostě. Je tam na ní moc jakoby nad čím uvažovat asi.
Aha, buch. A jdeme dál. Jasně, takže jakmile já jakoby změním target, tak já ho nemůžu potom maraknout, takže já bych musel přijít, dát mu damage a pak se teprve k němu jakoby prostě posunout. To je zajímavý celkem. Takže znamená, tak dáme to účko, já ho tady zabiju. Jasně, a teďko. Mark, buch, buch. Jasně, přesně takhle. A tady potom všichni toho Sky sundáme. Jako, jakmile hraju mobu, která mi jde, tak si říkám, tady je něco špatně, takže prostě. Jo, dokonce koukám, že to funguje na ty turety. Jasně, já teda koukám, že i to účko funguje taky, takže tady se koukám, nějak jakoby nerozlišuje nad tím, jestli to je turet nebo není prostě. Teď jsem si nějak zasek. Jo, protože jsem asi mrtvej, že jo, ježiš, já jsem fakt kukl. Já jsem tak dobrý hráč, že jsem se ani nevšiml, že jsem mrtvej prostě, jo. To je fakt jako klasik žalud, jako. Ach jo, tak tam doběhnu tady naposled. Jo. Již běžím. Respektive letím. Boky to zvládly za mě. Tak jo, my jsme se tady slíbili, že se dáme se mnou hru spolu, tak já počkám netka, jak se vrátí a dáme něco, ty. Tak, mám už to level 2? Yes! Takže mode unload casual play, jasně, výborně. Tak, my progress, tady dokonce vidíme nějaký season progress. A za 8 dní nakončí sezóna, jasně. Ranked nic, trofeje, taky zatím jakoby nic, OK. No tak jo, tak jdeme na to. Je tady teda někdo, kdo se bude chtít zahrát. Když dáme friends, tyjo, koukám, že vás tady spousta nějakých nových hráčů, kteří se chtějí zahrát s náma. Tak ende ne. Dáš hru? Pošlu mu milion smajlíků, bude to fungovat? Aha, tak to koukám, asi fungovat úplně jako nebude. Ty vole, jak tak na to můžu psát? GG vole. Yes, jdem na to. Tak jdem. Zkusím potom potrat po postavu jménem Fortress, co mě to baví zajímavý, kdy něco na ní řekneš. Jasně, jako kdo se na ní. Ono ne, na co čekáme, ty vole? Finding a match, tyjo. Matchmaking, normálně, který trvá dlouho, tyjo. Tak já se zatím podívám někam jinam. Tak budeme to s Ondenem ty vole nějak zabít. Takže choose your hero, já si vezmu s dovolením asi fakt tu Sky, ta je prostě úžasná ty vole. Jo, takže bereme si tři ADčka, jo. Tohle je sniper, tohle je taky sniper a tohle je jungler, tak já jsem něco jinak, já jsem u tanka prostě. Je to něco takovýho. Nebo že bych se vzal třeba toho Scarfa, který je takovej mage. Nebo třeba co je tohleto? Rona je Warrior? Tohleto je Protector, Finn? Fortress? Dobře. Fortress, který má... nějaký Mark a Lifesteal. Potom má Claw, jasně Bleeding, to je klasika, a potom Howl a... Howl a Taunt, jasně. No tak jo, tak jdeme do toho Fortresse, prostě proč ne, hele. To jsem zase, jak na to bude, tyjo. To musíme nějak vyhrát, tyjo.
Věřím tomu, že to půjde. Pecka, to je to na věc. Tak jo, takže rekomendujete Oakheart, jasně. To je prostě plus HPčka, protože tady, jestli to je normální tank, tak tam není asi co řešit. Vezmeme si Kvéčko a budeme doufat. Takže já se prostě tady musím něco marknout a vzhledem k tomu teda, že my jednoho junglera máme, tak já se proběhnu a jdeme tam. Tak dáme nějaký pořádný tyjo hype v chatu, zvládneme to. Koukám, že jsem mi asi úplně stihnul poradit, se omlouvám. Tak skočím a dávám damage prostě. Tak jen nech tankovat tyhle, aspoň. OK. Zajímavý signály. Hele. Pojďte, go. Na toho mage, ten nevládá mít, ten nevládá mít zmič. Ten... Do proč jsi... Ogná, jsem tady všechny. OK, this is harder than I thought. Vyhle si vzít light armor a běžíme dál. On ne? Jsme v prdeli, kámo. Ale zatím vyhráváme, zatím je to dobrý, zatím vyhráváme, jo. Pojďte sem na toho fortrese. No dobře, tak já teda zatím sundám ten hostek tady asi. Pokud se nám to jako podaří. Pecka. Tak máme level 2, já teda zkusím dobenu a vezmu se tady ty drápy už konečně. A musím říct, na někoho zautočit. OK, tak já vyběhnu odsaď. Hele, Scar. Tak a skočíme na něj? Doběhnu tam? Jo! Ty on mě zrovna slouvnul, jako to snad ne. Buch! To píč, pojď sem. Yes! Krásná play. Tak ho tady dofarmíme. NDD, co děláš? Žij! Ty vole! To bylo dobře šílený, jako. Jasně, to je prostě jakoby fakt hezky taková silná abilita damageovací. No teďka já zběhnu, protože jinak tady zabije ten Sky u té turety. Ta se možná mohl tyho zkusit tam baitnout na chvilku díl. Já si v případě vezmu tu druhou abilitu, protože koukám, že to fakt jakmile k někomu doběhnu, tak to dává hrozný randál damage. Kde je teďko ten Sky, ty? On tam jde stojí v tom keři, nestojí. Tak já se portnu naspátek, potřebuji nějaký životy a budem zkusit pokračovat dál, ty. Ty, ale to je fakt sranda, jako fakt mě to baví normálně. To vůbec nechápu do prdele, jak jsem já mohl najít hru, která mě baví. A je to ještě moba navíc. Vezeme si Lifespring, to je prostě co? Prostě hard, který mi regeneruje 2,5% každý kolo, po každý. Je to konec, koukám, že ty boty mají nějaký ještě cooldown čílený na zrychlení. Jaký mining, ty vole? Tady se dá těžit i zlato? Jste si pak jistý, že to je ještě moba? OK. On to ne. Jdi back! Ježišmarja, proč? No, já teda zkusím tady nějak odkajtovat, ale to se asi úplně nepodaří, jako no. Ty vole! Bože, proč? To bylo horší než moje legenda, ty vole. Tak, recommended. Crystal bit. Výborně, jdeme pokračovat. To bylo hrozný. Tohle začne docela těžký, no.
To je samozřejmě nějaké to 3v3, tak každá linka, ty, nebo jak je ta mapa malá, tak každá linka tak je prostě průser, jakoby. Tak já se vezmu teďka už ten, teďka se vezmu ještě jednou ten byte. Tady je ten Scar. Ne, to je od nás ten člověk. Tak si porky na zpátek do píče, když nemáš životy, ty vole. No do něj, do něj, do něj, do něj. Go, go, go. No a back, back, back. Back, ono nedělej. Pojď tady si ten pool, teda ten stack. A jedem. OK. Já se tady možná kýpnu asi ty... No a back, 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 back. Máš level 4, má 5. Tady bez zajímavého těch lůček asi ty vole potom no, jako fakt se to trochu bojím. Tady bychom možná mohli chvilku být ještě v pohodě, on takhle zavrhuje do toho keře. No a back! A teďko tady sundáme tu linku. Backni to ty vole. To hajzlu. Ty krávo. Já se nebyl dostat jako koukám nějakou marinu, to jsem ani nevěděl co to je. Že by to byl jakoby nějaký objektiv na mapě. Ježiš. Tohle mě nenapadlo. Tak kinetický štít. Reduce his damage from abilities. OK. Eyeless prism. OK. No, úplně to jako nevyhráváme zatím, ale věřím tomu, že to ještě půjde. Tak co ten kartár? Co ty sráči? Chcípni! Neuvěřitelný, mám double kill, vole. Tak, krásný. Tak teďko tady potřebujeme tady nějak uhlídat tyjo trošku tu linku. Nice, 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 tak ty vole, takový burst. Wow. Tak a tohle to je prostě Wolfpack. Jasně, to je krásný. Tak já se portnu zpátky. Jdeme utratit ty prachy teďko z toho, to je těch 1100 a jedem. Jedem. Co potřebujeme? Recommended. Fountain of Renewal. Aktivuje, vyhýluje hrdiny. Jasně, výborně. Takže to je prostě nějaký plošný, rychlej heal aktivační, který mám tady dole. Vlevo. Tak koukám se tady bojuje tady dole. Co mě tam všichni trochu sere, tak je to, že já nevidím, že se nemůžu pohnout jakoby na mapě s kamerou. Takže já tím pádem nevidím pořádně jakoby všechno, co se tady okolo děje. Nice, hezká práce. A tady koukám item shop, který teďka mě ale nezajímá. A tady je goldmina. No nic, zase se vrátím na linku. Tak a tady koukám, že je zase nějaký. Oh, oh, fuck! Jasně, takže to je nějaký hrozný long target snipe. Ještě dokonce ty vole s ignitem, jako. A docela dlouhým. No. Tady to bych muset nějak vymyslet, jako hrozně. Nice, hezká práce. To byl takový dobrý šakoplay tohle. Tak účko se teda schovám konečně, protože jsem se koukal, au, fuck. Oni se prostě rozběhnou a pak umřou. Jasně. To jsem posral. Oni totiž se spavnou ty vloci v té lince a nedělají jakoby jinak nic dalšího, takže já jsem mu tady ten Dragonheart asi teďko. A pak už to postupně asi nějak vyupgradujeme. Z toho Dragonheartu se dělá co Crucible. Tridrill Frex Block for your nearby enemies, Protect Fences, jo jasně, takže to je prostě Taunt. Tak běžíme. Ty vylovačky na každé straně vlnky jsou takový monstrum, že když to zabijete, zlepší se vám minioni, jasně. A vyplácí se to zabíjet? Maximum strength, ok, tak to zní dobře. Tak my se tady koukám jako tankové, ty vole, budeme žvíkat, to je asi jako, že herdin ty hraje na to vždycky. Neděje se tam vůbec nic. Taková těžká farma.
No a já běžím do lodem pomoct teda. Oh fuck! On má osmičku, mám taky osmičku. To se asi úplně jako nezabijím, ne? On maximálně bude mít lepší item než já. Ta jsem akorát možná nemusela čaražovat teďko na něj, to byla taková trochu jako zrychlená blbost. A on takový, pokud nám takový odskočí, tak to bude trochu hloupý. No, tak musíme zabít tohohle rychle. Wow! On je sundal fakt všechny. Tak to je ale frajer teda. Tak já jsem mu ten Crucible. To je to nějaký další aktivní item, který mám tady vedle sebe a který jsem aktivně, akorát až mám okolo sebe nějaký miniony, nebo spíš nějaký jako hráče. Kde pak je vůbec Enden? Jeho tam nějak, i on je vepředu, ježiš, to je blázen. To je tam zase určitě hrozně umřeno, přesně, tyjo. Ondené, ty vole, no tak, kurva. Já tam možná počkal v tom buši, tyjo. Pou. Reflex blok. Damage. Ty má strašný randál životů, jako fakt ten Skyblot. To bylo jako fakt moc. Ono takové jako vyndá, věřím tomu teda, s tím jedním útokem, ale... On prostě nám dal jako fakt hrozně moc. Tady teďko už jsme v té situaci, kdy prostě fakticky asi jediný na čem závisí, taky prostě akorát to keríčko naše. Ty vole. Bychom tady zabili tu jungle na chvilku. Teď mi tady vyndá to jejich carry. Tak pojď, já se tady ještě buffnu a běžíme. Reflex, ty vole, oni jsou tady zase dva. No, to byla chyba. Kolik máme peněz? 700, já se koukám, dokoupím tady další ten armor aspoň. Coat of Plates. A co oni dva? Mě celkem jako zajímá, jak dlouho se takováhle hra může ještě táhnout, protože aktuálně to padají tak strašně blízko. Že to je vlastně o jednom blbý teamfightu a to je jako přesně tenhle ten. Ty vole. To bylo smutný. No tak jdeme tady hlídat tu turetu, oni nám teď koukám asi vykoupí kompletně všechno, co tu je na té mapě. Bych tak jako viděl. Jo, já vím, že tam bych asi úplně chodit nemusel. Počkáme jako, no tady by to chtělo normálně prostě ty vole. Nějaký jakoby hromadný point. A sundat toho skarfa, co je tady dole, teď. To je tohle ten skarf, víte o něm jako jo. Nice. Tak vylepšíme si účko a jedem. Ne, back. Já bych tam neběžel dál, ty vole. Strašně daleko ode mě. No tak pojď. Nice. Tak, máme teda tohleto. A běžme dál. To má takový nervy tohleto, tyjo, že si prostě říkám ty vole. No a jdem, já to tankuju. Go! Nice. Teď už je to krám o té turetě. Teďko je to zase naopak, přesně. Tak a utíkáme.
Jsem možná mohl dát nějaký reflex aspoň. To je moje chyba, no. No, podle mě jako by já to žiju. Jo, a to není zase tu reddit, tohleto, jo. Tak ne. Dobře, jsem fakt špatný. Výborně. Mime enemy, já se v mase na Metal Jacket, protože já už mám těch aktivek fakt strašně moc. Kolem 20-30 minut trvá jakoby hra, no tak to je insane jako. Jsem vůbec nečekal. Jasně. Tak a běžíme. Tady podle mě už teďko v nám sundají turety a jsme v hajzlu, no. Když teďko tady nezasáhneme. No jasně, tady sundáme to kirýčko. A tank prostě nás aktuálně zase tak nezajímá. Takže toho skarfa, toho skarfa, toho skarfa. Toho skarfa. Toho skarfa, ty vole. Dobře, tak ho možná vyndám já. No, tak je prostě zabijem najednou. A pušíme, pušíme. Go, go, go! Nice. Jo, tak koukám, že tady je nějaká backdoor protekce, takže oni ty turety mají automaticky štít, když jakoby nejsou u mě. Když nejsou u mě, teda když nejsou u mě, když nejsme u... A, dobře, když nejsou oni u toho, u té turety. Pecka. Teďko co dál prostě, jakoby mám se dojít pro itemy dolů. A se tam doběhnu. Teď mě ještě zajímá, je to normální shop, já jsem se chtěl zasečit na tebe nějaký secret shop, to bylo docela vtipný. No a protože teda koukám, že fakt jakoby u jediného, u čeho mi aktuálně jakoby jde, taky prostě jsou životy. Tak já jsem mu tady ten kinetic a budem doufat, že to prostě přežijeme nějak všechno. Ježiš, ne, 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 ne! To snad ne, ty vole. Do prdele. To se posralo hrozně. Za chvilku bude Kraken, to se krásný monstrum s hodně životem a prostě mapy, který když zabiješ s nima, tak je většinou vyhráváte hru. Jasně, takže to je prostě Roshan. To... Takže GG předpokládám teďko. Tohle to už asi úplně vyhrát nemůžem, ne? On ten Kraken jde jako s nima nebo co? Ježišmarja, to snad ne. Jasně, dokonce ještě pro jistotu. Je takhle, hm? Takhle to koukám, že je asi jako fakt problém. Jo, prostě ohromný ošklivák, který nás všechny sundá, jo. A.k.a. Roshan. No samozřejmě chceme zase nejdřív sundat jako prostě ty enemy hrginy. Hm, ale ty vole, to je koukám úplně nemožný teď. GG? Ty vole. No teda přátelé, musím říct, že tato hra mě teda fakt překvapila a to se jako nedělám legraci, jo. Opravdu jsem byl do toho docela zahraný, bych řekl. 20 minutová partie na mobilu. Ve hře, která jako je fakt zajímavá, ty jo. Wow. Tohle bylo úžasný. Tohle bylo fakt jako zajímavý. To víš, kam se to prostě posouvá, ty jo. A, dokonce level up, ty jeden. Nice. Tak to bylo krásný. No tak jo. Takže dámy a pánové, já bych to řekl asi takhle.
takhle prostě vypadá Vangory. Vypadá to, že to je prostě jako fakt zábava. Vřele doporučuji si to samozřejmě zkusit a samozřejmě ještě teda jednou vás pozvu, že na portál Playzone, playzone.cz/Vangory, kde najdete všechno o té hře tady v Čechách. Primárně. A všechno, co by vás prostě mohlo jako zajímat, no. Opla, co pak to je? Epic! Tak, jak na tom vůbec třeba se skinama tady ještě teďko, tyjo? Market. Skins. Cards. Jasně, a tady se koukám nějaký prostě tyjo peky šílený úplně. S kartama. Jo, rozumím. A dokonce se koukám i legendárky, jo? Ty vole, tak to je masakr. Tohle jako fakt je masakr. Tak, dáme ještě jednu? Chtěl bych asi spát, ale ne, tyjo. Můžete koukám spíš asi ty vole? Můžete koukám ty vole asi? Asi koukám jako uzavřete. Ty jo, tak co na to říkáš? Ty krávo, to byla hra jako prase, ale jako... Já jsem měl pocit, že nejdřív dostáváme úplně rape, pak jsem měl pocit, že nedostáváme rape a pak tam najednou přišel nějaký kraken. Ale jako já jsem neříkal, že to je prostě vůbec promakaná hra prostě, tohle já jsem říkal, tak to je prostě normálně boba jako jo, a ona to je fakt dobrý, ale... Právě no, tohle jako překvapilo mě to. Ale ty jsi říkal, že ty jsi úplně zdravý, takže já navrhuju, že bychom to teďko ukončili a dali bychom pak ještě jeden stream, co myslíš? Ještě jeden stream, hele, není problém, ale že? Bylo by to asi spíš během příštího týdne až. To asi prostě podle dohody, že to jako není problém. No, ale další stream z toho bych klidně dal a klidně nějaké delší, ty jo. No, přesně. Protože fakt, ještě kdyby se vzali druhého Ondru, tak bychom byli ve třech. No. A máme tu možnost se to aspoň trošku naučit, tu hru. Hmm. A myslím, jako bavilo mě to, ty jo. Jo, já s tím souhlasím, jo. Jako říkám, jo. Prostě, jako fakt si člověk říká, aha, tak dá se tam jako i něco dělat, že jo. Přesně tak, jako ty, zajímavé to bylo. Já jsem netušil nejdřív, že si musím jít do džungle, nebo jestli prostě mám tam zůstat nahoře a snažit se ty turety ničit. Lidi mi psali, že jak tam jsou ty dva doly, jestli jsi všiml. No jasně. Tak když máš oba, tak máš prostě nejsilnější miniony a když máš jednoho, tak jsou vyrovnaní, že jo. Přesně. Takže když jsi schopný prostě udržet oba doly, tak máš prostě OP miniony, že? No jasně. Prostě vypadá to, že tam jako ty strategie bude hodně, ty jo. Právě, Pecka. Jako zajímavé. A taky šlo to, že vlastně když si předtím hrál s těma botama, tak si měl jenom lineu a džungle se neřešila, že jo? To byl ten, jak ono se to jmenuje? Ten kraken myslíš tam dole? Ne, ono tam, jo, Battle Royale. Jasně. Že jdeš vlastně jenom 3v3 prostě na lineě a potom máš prostě standard, co jsme hráli teďka, kde musíš mít i tu džungli a máš tam i ty doly a všechno. Jako fakt se mi to líbí, promakané. Jsem rád, že jsem se k tomu dostal k té hře. Jo? Naprosto s tím jako souhlasím. OK, takže já moc krát děkuji Ondonovi za hru. My se teda, dámy a pánové, odloučíme a pozveme vás ještě jednou naposled na portál playzone.cz/Vangory. Tam najdete úplně všechno, protože to je reálně asi jediný portál, který v Čechách se snaží s tím něco dělat. Takže já moc krát děkuji, uvidím se u dalších streamů. Díky moc. Přesně tak, díky a mějte se. Čau.